Guten! A nevypínej to zase, neser mě! Tam to budeš mít dávno ve vzduchu! Do hajzlu a pojď si, neser mě. No dobře, že to takhle budeš stát, tím to neuděláš, aby to fungovalo. Baterky mi docházejí, dělej, ať vidím ten start. Pojď, neštvi mě. Zase chceš vypnout, viď? Tak jedem. No! To bylo keců!